Ahoj lidi, tady Sergar a vítám vás u nového videa a dneska si zahrajeme World of Tanks. Teďka jsem dohrál začáteční vývin a můžeme zahájit moji první bitvu v této hře. Takže toto je moje první bitva, sice je s umělou inteligencí, jako další tři, který budu hrát, ale bude to moje první oficiální bitva. Tak můžeme vyrazit. Jedem. Jak můžete vidět, tak jsem si zvolil, že budu hrát za německý národ. Tady ten tank je sice asi to vypadá úplně k ničemu, ale doufejme, že na zničení prvních nepřátelů bude aspoň k něčemu dobrý. Vypadá to, že já jsem hrál dřív War Thunder, ale tady vypadá, že to není na obsazování bodů, ale na počet tanků. Jsem zvědavý na to. A první nepřítel na obzoru a vedle zrovna. Zásah. No a docela to schytáváme. 42. Neprostřelný pancíř. Ajajaj. Neprostřelný pancíř, co to je? Co to je za siláky? Tam je francouzský FTčko. To nevypadá moc dobře tady to, kamarádi. Teď je ke mně zády, střílej, pojď zam ho. Bum. Jsme mu asi rozstřelili pásy, tak vypadá. Teď ho rozstřílíme na blbosti. No. Ne, tohle první bitva, ale to vidět, že jsem skapal asi hnedka po vteřince. Po první bitvě, která dopadla dobře, pro moje teammatey, což je nečekané, tak jsem se vrátil, dostal jsem nějakou misi splněnou, dostali jsme nějaké peníze. A vlastně mě ještě zajímá, když se podíváme do výzkumu. Aha, tady je to, tak můžeme koupit k němu lepší kanon. Takhle se to dělá, tady takhle odemykáme za to lepší a lepší tanky. Další mise bude, jo, tak to nás nezajímá. Jdeme zkoumat a jdeme si vyzkoumat další tu elitní stav a koupíme si ho rovnou našeho nového miláčka. No a máme novýho tanka. Dáme vyzkoumat, ale už nemáme. No, koupíme do něj munici a můžeme jít hrát. Tady je munice. Tady padá líp. Aha, tak 4 se za jeden. Tak to je super, tak to si asi nekoupíme. A tady ten tank můžeme... A ještě se radši nechám. Ale... Teď se já prodám. Prodat. A jdem do bitvy s naším novým tankem. Takže další bitva, která se nám tady rozjela. Už zase 30 vteřin budeme muset počkat. A tady to už bude moje druhá bitva s umělou inteligencí, tentokrát už s lepším tankem. A už potom, už jen jedna a můžeme vyrazit do boje s pravýma hráčema. Tentokrát začínáme na druhé straně, ale tentokrát asi pojedu spodem, protože nahoře tak bude extrémní nával. 3, 2, 1 a vyrážíme. Můžeme... To vypadá, tak naši nepřátelé vždycky startují na té vlajčce. A to je kulometní tank. Fakt, že jo? A tam zatím nikoho nevidím. No vlastně jeden tank tam je, ale to vidím jen tak z dálky. T2 medium, ten mě minule zabil. Ne, to byl Cruiser 1. První nepřítel BT2, nějaký Rusák nám tady jede. Počkat, já jsem jel nahoru, já jsem
Myslím, že mě teďka nezabil ze zádu, takže tak pokryje můj ten teammate. Já chci dostat trusáka, protože když jsme Němci, tak je to náš hlavní nepřítel, jak jistě víte, kdo zná historii aspoň malinko. Ne! Ne! Tak to je teda super, jsme si ubrali čtvrtku životů, a to se vyplatí. Jedem. Já pojedu možná malinko pomale, já jsem myslel, že tady bude víc cesta a ono nic. Tady je zase nějaký Číňan. Ne, já jsem si namířil na druhou stranu. Faja! A fakt, že je to kulometní tank. Zkusíme mu zničit pás. Tady ten vonář ani netuší, ale tak teď už jo. A tady zkusíme prostřílet. Dáme mu do pásu, ať se ani nehne. Jak to, že se pořád hejbe? To není možný. Hochu. Musí si dát příštěčí pozor. Ty taky. Tady ten tank je mnohem lepší než začáteční LTčko. S tím se vůbec nic nedalo ani dělat. Ho napadnem tady ze zádu. Kamaráda. Se k nám už si asi otočil, když jsme mu neporazili pancíř. A zase Rusák. Lhali jste, ještě víc zásahu potřebuje. Je vidět, že ty umělé inteligenci se na mě ani neotočí. Kaput, kámo. Musí se jít dokonalit umělá inteligence. Medium T2, zkusíme ho snipnout. Tak už ne. Tak prej ne, už to bylo. Odkud, jdi tam, kdo nej... Jo, takhle tam, jsi schovaný. Co nejvíc blbě. O, trefa do černého, tak maximálně do nás. No nevadí. Ale tentokrát už jsme něco udělali konečně. Koukneme se, kam jsme to dostali všude. Jedno jsme koupili tady do věže. Zajímavé. Ale to už známe však. Tak jak můžete vidět, tak jsme zase vyhráli. Jak nečekaně. Aby to bylo jednodušší. Další bude blablabla. Tak to zase k ničemu. To se nám se musí splnit, když budeme dělat věci. Tady se podíváme na výzkum. Asi bych si koupil lepší motor. Si můžeme koupit za 5 táců. Lepší pásy, aby když příště spadnem, tak aby jsme to. A tady joink, kanon, lepší, 3.7 a rovnou tady to můžeme koupit. Jdeme se podívat do výzkumného stromu. Asi někde bude nahoře, ano, výzkum. A kam můžeme jít? Co bude tady dole? Tady budou lehký tanky, že ano. Lehký tanky. Tady potom můžeme jít na střední tanky, které se zakončují E100 a Mausem. Takže já asi půjdu tady tudma a zkusím dozkoumat Maus. Ten si jdeme koupit tady toho panáčka, tady to bychom stejně neměli na něj. Bychom měli moc málo RPček, nebo jak se tady tomu říká. A tady to je náš nový tančík. 18 2000, to je prostě to jsou strašný dardy za to. Výbušný žádný nechci. Koupíme tady ty, ať malinko ušetříme. Taky nejsme nejbohatší národ. Tady ten taky prodáme. Jen za 5 táců, ale to nikoho nezajímá.
peněz máme dost, 117 000, takže super. A jdeme na další, poslední AI bitvu. Potom se to rozjede. Tak jsme tady. Na další bitvě. Teďka doly. Jak nečekaně zase jedna mapa, akorát je teďka na druhé straně. Jestli to si všiml a byl tak pozorný, tak vlastně každý kolo mám nový tank. A s každým tankem jsem se zatím zlepšoval, tak doufejme, že teďka přežiju celou bitvu. Všimnul, tak tamhle vlastně úplně stejný tank, který máme, taky nějaký Němec. A já když takové nějaké tankové hry hraju, tak já většinou hraju za Němce, protože znám malinko jejich tanky, takže aspoň se v nich malinko orientuju. Tak vyjíždíme do bitvy. Tentokrát bych to tak jako, jak bych to řekl, nerašoval. A zkusíme to vzít to. Tam je náš tank vlastně, že akorát, že v nepřátelské pozici. Jako neprošla skrz. My jsme tady ten Sigma. No tak asi malinko budeme muset zasouvat, aby jsme tady neskopali. No tak teď už se ani nepohneme. Zkusíme tady dělat co největší škodu, ale to možná ještě zvládnem. Jeď, dělej, ano. Kritický zásah, nevím v čem, neubrali jsme mu ani život, ale tak nevadí. Malinko vybulili. A jdeme zkoušet tady nějaký tanky, tady sniperovat ze zhora. Už máme půlku životu, s tím prvním tankem bychom byli úplně kaputo. Kamaráde, tak ty jsi to koupil hodně rychle. Ne, špatně. Bum. Tak, prostě Fred. Teď je zničíme, kámo. Mega nejlepší tank, který jsme zatím měli. To je... Oh, no, ne. Ale teďka mi to nic neudělalo, takže... Tady naklepeme řízky. Nějaký téčko. A teď všichni jsou tamhle, tak jedeme za nima. Jedeme jim říct papa. No možná i oni mě, ale... To teď nikoho nezajímá. Panzer... Nějaký Panzer 4Ačko, taky pomalu nezvládá. Kde je? No nevím. Ne, tamhle. S tím domkem. A já teď mám malinko jiný cíl. Tady kamaráda jsem chtěl dostat. A ještě jeho přítele, ale o toho se postaral nějaký můj kamarád. Tady otočíme a jdeme tady na Jčko. My jsme Ečko, ten jsme možná o jednu sérii pozadu, ale nás je hodně. My ho tady rozjedeme. Bum! Aha, to je náš, tak prýme. Výhra. Konečně jsme všichni vyhráli. Takže jsme nejlepší. A další bitva už bude s klasickýma hráčema, na tu jsem zvědavej, jestli nám naklepou řízky oni, anebo my jim. No, vítězství, další, jak kdo by to čekal. Takže jsme tady dali nějaké kredity, 18 000 a 3700. Použít, to se necháme někde na potom jindy. Najedeme na výzkumní kampaně. Tady na panáčka. My nemáme 500, máme 500. Tady o to se nebudeme Aha, potřebujeme mnohem víc, potřebujeme 3000 těch výzkumních bodů. Tady mu zase nepotřebujeme žádnou výbušnou munici. Koupíme novou munici k němu. Podíváme se ještě na výzkum. Ale to příští kolo by se zase mohl dostat. Hele, tak nevadí, dáme poslední bitvu a to by možná tady v tom dílu mohlo být všechno. Už se nám to načítá.
A máme Manešerova linie, takže jsme někde ve Francii a čekáme. Ne, tady jsou i těžký tanky, tak to nevím, jak budeme bojovat. My máme, jestli se nemýlím, střední tank, my máme 2 čárky, ale budeme muset se snažit snajpit jen lehký a ne se zaplítat někam s těžkýma a natož někde zblízka do ostřelovačů tanku nebo stíhačů, jak chcete. Můžeme jít na to. Do toho. Já bych rád měl ty náboje, ty který stojí, ty nejlepší, ty dvojky, když se podíváte dolů, ale on jeden stojí 400, chápete to? 400 korun jeden, to bychom se neuplatili ani. Ten náš kamarád má o týr lepší tank, to tak vypadá. Jedem. A tam někdo jede. Kámo, 71. Bum. Tentokrát jsme ho neprorazili, ale odkud to střílí někdo? Jsme to koupili do pásu. Jsme nakupovali asi. Já vím, že tam seš. Oh no, ne. No tak teď pojedeme mnohem asi pomaleji. Tady je štuk. No, tak tady nás to bude chtít asi dobře rozstřelit. To já ani zkusím věc z boku, ale to bude velice riskantní zákrok. Budeme muset na chvilku zajet. Oh, no, tak tady to je jakože ne. Ne, štuk. Tak to nebyl štuk, ale prostě to byl chtěl tanku a ten nás rozjel na kopitech. Se podíváme, jak jsme to koupili. Jak můžete vidět, měl jsem pravdu. Porazili nás. Dostali jsme achievement, zkouška ohněm. Tak, to by bylo pro tento díl všechno. Děkuji, že jste tady byli se mnou a užívejte si. Ahoj!